prostě musíš přemýšlet, než někoho obviníš. Dobře, dobře, Silva je logická volba. Díky. Ale ty nemáš jediný důkaz. Měl bys se na to vykašlat. Ale to nemůžu. Janku, já chápu, že ti to štve. Ale tak co? Tak každý teďka ví, jak vypadá Janek Linhart. Už nejseš boháč, nemusíš se bát. Není to tak jednoduchý. Janku, jestli budeš podezírat každýho kolem sebe, tak se z toho zblázníš. Je to hrozný podraz. A já prostě potřebuju vědět, kdo to byl. A pak co? Co? Myslíš, že ho zmlátím nebo že ho nechám zabít? No tak nemusíš mít strach. Nejspíš neudělám nic. Já chci mít prostě jenom jasno v tom, kdo je kdo. To je celý. Janku, já se snažím pochopit to, že hledáš toho, kdo tě udal novinářům, ale řekli jsme si, že vynecháme lidi ze statku. A to jsem taky udělal. No ne tak úplně. Tino, řekla si, že jim věříš. A já věřím tobě, takže jim taky věřím, jo? Já jsem tě viděla, jak venku mluvíš s Tonym. A i on ti řekl, že všechny jenom zpovídáš a že toho mají dost. Takhle to neřek. Než jsi se tady objevil, tak náš život byl naprosto normální. Žádný bulvární novináři, žádný zrady, žádný podezírání. A ty myslíš, že můj život se nezměnil, když jsem se tu objevil? Já doufám, že změnil, ale my do tvýho života nezanášíme něco, co tam nechceš. Takhle jednoduchý to není. Tak mi to vysvětli. Dobře. Do té doby, dokud nikdo nevěděl, kdo je Janek Linhart, bylo všechno v naprosté pohodě. Jakmile se ale ukázalo, kdo jsem, tak je všechno jinak. Jak jinak? Prostě jinak. Ty si myslíš, že všechno špatný se děje jenom tobě. Pořád opakuješ, jaký to bylo, než jsem se tu objevil. Ale dochází ti, že u mě je taky všechno postavený na hlavu? Podívej se, sakra, jak jsem skončil. Jako špatně? Takhle to nemyslím, ale ne, všechno se prostě změnilo k lepšímu. Aha. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.